Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou DĚČN4. Začneme prvním cvičením. Je zde zadání, ale s takovým zadáním jsme se ještě nesetkali. Přečteme si ho společně na hlas. Říkej, přečti a spoj čarou. Tak jak budete postupovat? Nejdříve si řeknete, jaká mláďata jsou na obrázcích. Potom si přečtete tady ta slova a na závěr slova propojíte s odpovídajícím obrázkem. Zvládnete to? si myslím, že ano. Tak prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, řešení porovnáme. Tak fajn, máte hotovo, tak já si zrovna otevřu to řešení, zmenšíme to, tak už to vidíte celé, ano. Tak, Vememe to tady od prvního obrázku. Na prvním obrázku jsou koťata. Slovo je napsáno zde. Další obrázek to byla nápověda, tečkovaná, to jsou krůťata. Další tady to jsou jehňata a poslední. Tak a to vám zůstalo kachňata. Tak správně jste přiřadili k obrázkům názvy mláďat. Zvládli jste to, vidíte, gratulace.